Řekněme, že máme závodní hru s autama, kde potřebujeme, aby motor vydával zvuk v závislosti na otáčkách toho motoru. A pokud to uděláte s jedním samplem zvyšováním pitche, tak to nebude nikdy znít dobře. Aby to znělo dobře, tak je potřeba použít těch zvuků víc. Někdy stačí jenom dva, ale samozřejmě čím více jich použije, tak tím výsledný efekt bude lepší. A to si teďka ukážeme. Já jsem si tady nahrál dva zvuky. Tady máme volnoběh. Brm, brm, brm. A tady máme normálně motor v zápřehu. Brrrr. Nahrál jsem to takhle na pusu, aby bylo potom slyšet jasně, kde který zvuk zní a kde už přestává být slyšet a kde začíná a tak dále. Samozřejmě z toho nevznikne žádný pořádný výsledek, ale pro pochopení to bude asi nejlepší. A když si to potom vyměníte za zvuky reálného auta, tak to bude perfektní. Dál tady mám HUD, ve kterém mám tlačítko plyn jako v autě. A tady mám nějaké otáčky, když na to kliknu, nebo držím zmáčknutý, tak zvyšuju ty otáčky, když to pustím, otáčky se snižujou, můžeme si to ukázat. Je to jenom proto, abych tady měl nějaké číslo, které můžu považovat za otáčky motoru a podle toho se ty zvuky upravovaly. Tak, aby jsme mohli přehrávat ten zvuk, tak potřebujeme vytvořit CUE, takže z toho volnoběhu pravý tlačítko Create CUE, ono se to asi těžko čte CUE, ale já to tak čtu, když to tak vidím. Když si to rozkliknu, tak tady vidím ten sample toho volnoběhu, můžu si přehrát, ale on hned skončí. A potřebuji, abych si zaškrtnul looping, aby běžel pořád. Brum, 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 brum. Tak už nikdy neskončí. Tak, tím mám připravený zvuk toho motoru a podívám se tady do toho HUDu. Já to všechno budu řešit v tom HUDu, aby to bylo jednodušší v jednom blueprintu, abych tady neměl 10, ale normálně by se to samozřejmě v HUDu neřešilo. Tak, tady mám už nějaký připravený věci, ale ty nás nemusí zajímat, to je jenom řešení toho zvyšování těch otáček motoru a to nás teďka nezajímá. Je to teda závislý, není tam delta time, je to závislý na FPS, takže to vůbec by nebylo použitelný takhle, ale nám to stačí. Tak já potřebuju teda, jakmile se ten HUD zobrazí, začít přehrávat ten volnoběh. Takže já si tady spavnu Sound 2D, vyberu si tady ten vytvořený CUE a teďka už mi to bude přehrávat ten volnoběh. Brum, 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 samozřejmě to nereaguje na otáčky. Tak. Ve skutečnosti vy pravděpodobně spawnovat ten zvuk nebudete, budete to mít jako audio komponent u toho blueprintu s autem nebo s něčím, co má ten motor a z toho si vezmete tu referenci, já si to tady musím spawnout, protože nic takového nemám. Tak, podíváme se do toho CUE zase a potřebujeme teďka tady nějak měnit ten pitch v závislosti na těch otáčkách. K tomu slouží continuous modulátor, který si dáme mezi výstup a ten sample. A když se označím, tak tady máme parametr name. A tam si nazveme vlastní parametr, jak se bude jmenovat, a si ho nazvu Karel. Pro ukázku česky, aby bylo jasný, že to není nic z toho engineu, že je to opravdu to, co jsem tam napsal já. Vy si to samozřejmě pomenujete nějak logicky, jako repo a podobně. Tak default nás nezajímá, nás zajímá tady input a minimální input, maximální input a outputy. Minimální input, to je minimální číslo, který budu posílat do toho parametru Karel, což je ten volnoběh, takže to je 1000. Ale já tam můžu nechat nulu, protože prostě od nuly už se přehrává, kdybych to někdy změnil, od nuly se bude přehrávat ten volnoběh. Maximálně tam budu posílat, řekněme, do toho volnoběhu. Volnoběh to je rozsah těch otáček od nuly do kolika se bude měnit ten pitch. Což mi vlastně připomíná, že ten minimální input by mohl být ten 1000. Jo, to by mohl. Takže tady na tom 1000, to si řekneme za chvíli, takže maximální pitch bude nastavený, když budu na 4000, řekněme. Reálně je to nesmysl, ale aby jsme to slyšeli, aby to nebylo moc rychlý.
No a co jsou ty outputy? Output to znamená, že když otáčky jsou, teda tady mám nastavený 1000, tak pitch bude, nastavíme 1. To znamená normální zvuk, nezměněný. Když to bude 4000, tak maximální output bude 2, pitch 2. To znamená maximální pitch, vyšší nejde nastavit, když se nastaví, tak to už se nezvyšuje. Takže to máme připravený, tohleto CUE. Podíváme se tady do toho hadu, co tady s tím zvukem uděláme. Se musíme teda do tohoto komponentu, který jsem si tady spavnul, poslat ty otáčky. Takže si vyhledáme parametr a dáme si set float parametr. Musí to být float, jinak to nebude fungovat. A jako parametr název bude ten Karel. A float, to jsou ty otáčky, to je ta hodnota. Přetypujeme z intu do floatu ty otáčky motoru, který tady máme. A musím to dělat každý tick, protože každý tick chci měnit ten zvuk podle aktuálních otáček motoru. To si připojím sem, tady vás to nemusí zajímat, prostě každý tick. Tak. A můžeme se podívat, co to udělá. Brum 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 brum. Tak jak jste slyšeli, tak ten zvuk se nezvyšuje, pokud dosáhne 4000 otáček a vejš. Protože tady to jasně máme nastavený od 1000 do 4000 se zvyšuje pitch z jedničky na dvojku a dál už to nejde. I když je to víc, tak je to pořád jenom dvojka. Takže tohle je ten základní zvuk, který když takhle vyřešíte, tak to bude znít špatně. Protože samozřejmě ten rozsah otáček z volnoběhu až... Vlastně ten největší rozdíl je většinou z volnoběhu do normálního zápřahu. A to jedním zvukem se dělá špatně. Protože volnoběh zní většinou dost odlišně než normální provoz motoru. Takže my potřebujeme ještě ten druhý zvuk, a to je tady to vrčení. Zase si zapnu looping. A dál potřebujeme funkci crossfade by param, do který pošleme oba tyhle ty samply a výsledek pošleme dál. Crossfade by param dělá to, že prolne jeden zvuk do druhého v závislosti na tom parametru. Tady máme zase parametr name, zase tam dáme toho Karla, protože to jsou vlastně otáčky toho motoru, ty používáme stejnou hodnotu, když do toho Karla pošlu 500, tak ji bude používat tady modulátor 500 i crossfade by param 500. A nám to teďka takhle vyhovuje. Tak. Jsou tady dvě tady ty sekce, protože jsou tady dva samply. Můžu si přidat další a další a objeví se tady další a dej se nastavit a prolínat se dá tak více samplů mezi sebou v závislosti na tom parametru, na těch otáčkách. No a když se podíváme, co tady máme. Takže tady máme fade in, dvě hodnoty fade in a dvě hodnoty fade out. A to nám značí, když začne se přehrávat, začne být vůbec slyšitelný ten zvuk a kdy je slyšitelný na 100%. A potom, kdy začne se stišovat a kdy už není slyšet vůbec. A to je vlastně všechno. Takže my si tady nastavíme, že tohle je teda ten první, to je volnoběh. Takže kdy chci, aby byl slyšet na maximum. No hned na začátku, že já to spustím a chci slyšet hned, aby jelo na maximum. Takže tam můžu nechat 0. 0 to nikdy nebude, že jo, protože minimální otáčky jsou 1000, jak tam vidíme teďka v té ukázce. Takže nám tady můžeme nechat 0, takže to bude hned hrát naplno. A potom, kdy bude končit, se podívám tady do toho modulátoru, nám tady se už nezvyšuje nad 4000. Takže začne se stišovat, řekněme, na 2000. A úplně přestane být slyšet na těch čtyřech. Tak
tím máme nastavený tohleto, ten volnoběh. A teď se podíváme na to vrčení. To, řekněme, že se začne přehrávat někdy, když se tady začne stišovat ten volnoběh, takže zkusíme na 2000 a plně bude znít už na 3000, trošku dřív. Už bude řvát naplno tenhle zvuk a ještě do toho bude trošku slyšet ten volnoběh. A tady si dáme třeba 100 000, protože nechceme, 100 000 otáček to nikdy mít nebude a nechceme ten zvuk, i když to vytočím na maximum, tak nechci, aby skončil. Tak uložíme, spustíme, brm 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 brm. No tak myslím, že tohle už zní docela dobře. A vlastně to ukázalo to, co potřebujeme. Že to prolíná tyhle ty dva zvuky, dva samply, v závislosti na těch otáčkách a nastavíte si, kdy mají začít být slyšet a kdy mají se začít stišovat. To je vlastně všechno a takhle to zní docela dobře, ale ve skutečnosti tenhle modulátor je tady teďka špatně, protože on moduluje oba zvuky najednou jedním parametrem, těma otáčkama. Takže tenhle ten zvuk nikdy nebude přehrávaný pitchem s hodnotou 1. Protože logicky tady je nastaveno od 1000 otáček do 4, už to moduluje nějakým vyšším pitchem. A pokud bychom to měli reálný auto a ty zvuky na sebe navazovaly, tak samozřejmě chceme každý ten sample začínat s pitchem 1. Takže musíme to šoupnout sem. Teďka se na tom volnoběhu nic nezmění, protože ten je furt stejný. Takže ten se bude modulovat od 1000 do 4, ale ještě by se měl hodit sem a tady se ty hodnoty změnit, aby to bylo ten pitch taky od jedničky do dvojky. A to se, když se podívám tady, ten zvuk začíná od 2000 do 3000. Takže já chci, aby od 2000 do 3000 se moduloval z jedničky na dvojku. Brm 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 brm. Tak, možná to teď není moc slyšet, můžu se v tom ještě trošku pohrabat, ale v zásadě je to všechno. Tady samozřejmě ten pitch zvyšu jenom mezi 1000 otáček, takže to je hrozně rychlej nástup. Slyšet může být nástup toho zvuku, toho vrčení může být rychlej, třeba přes těch 1000 otáček, ale otáčky, nebo ten pitch chci zvyšovat díl, takže dáme si tady třeba 6. Až do 6000 otáček se bude zvyšovat ten hlas toho zvuku. Nebo respektive brum, ten pitch. Brum, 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 brum. No a to je vlastně všechno. Když si tady potom nastavíte takových 5 samplů, a nebo pokud nechcete nějakou extra reálnou hru, stačí tyhle ty dva, stačí volnoběh a motor normálně, v normálním běhu, možná ještě nějaký úplně vytočený by nakonec by byl dobrý. Nastavíte si správně ty otáčky toho motoru, jak ve skutečnosti plus minus fungujou, tak to může znít opravdu super a nejsou k tomu potřeba žádný pluginy.